Ναι, μα το τσο άφιχνο. Jenomže on má ještě ten širokoulej, víš, ten, jo, tam je to ještě horší trošku, no. Navíc, on má prostě, nemá 16.9, ale má ten dlouhej prostě, no, a tam je to navíc, a tam to je, no. Je to 2K, ale natáhnutý ty pixely do boku má víc, no právě. My to máme 16:9, jo, takže my to máme trošku jinak. No. Jo, však můžem potom teďka třeba. Budeš dělat. Dneska už nic. No, to už tady můžeš sedět, ne? On má jiný aktivity. A co dělá? Hmm. Jo, mi rád, člověče, no, to by si dal. Počkej, a na Vánoce peče něco? Však jo, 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 a tak já už mám objednaný, já jsem v klidu letos. Ale příští rok už třeba tetínka nebude moc, rozumíš? Tady? Asi. Ježišmarja, ty s tou svou televizou, prosím tě, už máš 2 metry 1. Jo, jasně, 4 metry televize potřebuješ do toho. Vlastně. Tak. Hej, jeden mě tady vzal? Tyjo.
Což toto se mi ještě nestalo, kámo. Tady ještě bude, na mě tady hodně. Že? Lumpiden, no. A jo. Pober si to, Jardo, všecko. No já tam musím, protože já to musím. Takový ukazatel, jak se staráš o koně. Ano, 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 ano. No, když si jak kdyby zmenšíš okno, jo, prostě, já nevím. Já... Ne, ale tady mi to nefunguje. Možná on nesmí být na koni. Jo, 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 aha. Jo. Morning. Jo. Tak jo, no. S jednou hvězdičkou tady mám. Oh yes. Jo, to vlastně nemá problém. Montez. Sweet. He, to jsem ještě neviděl. Carmela looks like butter wouldn't melt in her mouth, but make no mistake, this is one stone cold killer. Vicious as all hell. And by the time you realize, you'll already be dead. Can't think of an outlaw who's dropped more bodies than Carmela the past 6 months, and she ain't lost a wink of sleep over it. Got a big bunch of Del Lobos running with her now. Moved them out of New Austin into West Elizabeth, sticking up poaches, robbing, and murdering. Last I heard, they're holed up at Hanging Dog Ranch in Big Valley. Just watch yourself. Ain't no way she'll come quietly. A mě? Počkej. Počkej, už jsme tady, počkej, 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 počkej. Jsme kousek, je to, je to kousek, jo? To je pacha. Vezmeme si každýho aspoň jednu námožku, dva a... No, půjdeme tady ještě, já půjdu tady kousek vedle. Tady, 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 za to dřevo, tady. Ne, tak já jdu z druhé strany, počkej. Na dálku. Takže vybušniny a jedem. Right here.
Ježišmarja, tam je na věži. Vpravo, Miro. Ty, je to možný? No, jo, už to jedno zabilo. Už mě dostal. Dobrý, už jsem ten, ale on je tam na věži. Jo, že... Jo, leží, Jarda, počkej. Tam musím dojít, jak daleko, kde je. Jo, vidím tě. Jo, mám. Já musím jít tady za něco aspoň. A tu babu živou nebo tvou? Myslím, že ne. Aha, Jarda tam vleze. Aha. Utíká, Miro, bacha, je tam červená značka, starej se o ní. Je to možný, červená značka se někde pohybuje, bacha na to, ber to. Dobrý, tak já to zkusím. Já jdu zatím, já utíkám zatím. Dobrý, tak mi ho vem, protože... Jo, už ho vidím, už ho vidím, už ho dobíhám. Ne, pěšky, tanka už tam nechala. Nepřejedu, nepřejedu. Jo, máš ju, dobrý. Ježíš Maria. Jo, mám. Ty, on možná pojedou, bacha na to, Miro, jo? No, oni půjdou. Já pojedu. No. Já pojedu a... No však právě, jedu. Já jedu. Ne. Jeď už, koňu, jedem. You think those things, then you may as well be dead already. And I am wasting my time talking to you. Listen to me. I know many people. More in Mexico. Lawmen. Bound your tongue and nail your feet to the train tracks. But these people could do things for you. They could give you more money than any lawman. They could give you more power than any politician or government leech. You could never work another day in your life if you wanted. Ještě tam nejsem, je to strašně daleko asi. You must be smart enough to know what I said. Now decide fast before I change my mind. Please? Why? Please. Listen to me. Was with. They took me. Stole me from Mexico. I never wanted to come here. I never wanted to hurt anyone. They pretended I was their leader to confuse the bounty men. Please. You do not know what they say. You mean
Let them hurt me, will you? Fight. Take me in. You think some pathetic girl fell for me? Stop. In a day I'm yet. I will have you tied to a post, and by three I'll be laying out your skin to fan slow enough for you to watch. Haré que te tragues las patas. Te echaré cera derretida a los ojos. Voy a mear en tu estómago y haré que los puercos se caguen en tu garganta. Y todo eso mientras estés con vida. Trabaste rápido con mis hombres, pero yo me tomaré mi tiempo. Te arrepentirás de conocer mi nombre, rata. ¡Lo prometo! You put me in a jail cell? You may as well put a pistol in your mouth. ¿Crees que esta celda podrá contenerme? Jsem tady. Mis lobos vendrán a liberarme. Jsem tady. Well, well, well. Is this for me? The cells are downstairs. Payment's here. To jsem zvědavý. $100, 16 goldů. Crash? Ne, tady jsme to nebrali. Kde to je? Jo, tady to je. No, já chci koupit něco. Nejsou. Tak co můžem?
Nemá. Jede tam nahoru, takže musíme... Ne. Já už ho vidím. No, má doprovod. No počkej, ale nezim, musíme sejmout koně. Je tady medvěd malej, bacha na to. Jsou tam dva povozy, jo, ale nezim, bych sejmul koně, ať nemůžu ty povozy odjet. Možná právě. Pytle toho koně sejmout, aby to neodjelo. Hoď ho na vůz, dojedem tam z vozu. Pojedem, no, žijeme a jedem. Já to tady poberu. Chceš ho zkusit? Počkej, jak to dělá. Ježíš! No zakoplo koně. Viděl jsi to? My jsme ho ztratili. No a tady ho máš, musíš ho vrátit. Pak ho tam hoď do hnoje.
Počkej, se to s tím koněm. To je v tým elku, že? Elko. Stables, horses. On me, friend only. Friend only. Friend only, jo? Mám to. Takže to potom... To je dobrý. A pak budu platit 4 babky za koně zase. Poslední. Čas jsem listoval, žádný zvědičku tam nebylo, jsem to říkal. Jen za 15 minut. Jo, to nemůže. Chceš si to zkusit? Vem si ho. Vem si ho. Já ti ho nakrvím. Jeď. No ať ti dám něksu a pojede jak ďábel. A jo, to se musí. Jej se na tebe kouká, žile. Můj jo. Tvůj ne, protože ještě není vycvičený. Ty! Já jsem to viděl, jak tam ležela Adriana. Well now, there's one corpse I'm glad to see. Here's your due. XP. 0,16, dobrý. 14 babek, no tak. Dobře, no ale. A já mám kolik? Mám 10 goldů. No. Tak jdem.
Nevím, já mám 63. Tak jedem. Já mám 63. 70. Tam máš zase nějaký čurbec, a ještě nahrává. 70%. A kolik máš ramky? Já mám 16 giga. Použitý. Co? 3 giga, 3 giga. Já mám 16. Já mám 56, bez problémů, 60. Něco dělá. Byli tam hráči. Ale mě to je úplně bez problémů. Mám ho nataktovaný na 4.8. Na 60 stupňů má na pracáku. Vlci jsou tady. Jo, to je to mě úplně hotový, rozumíš? Mis. Ne, on mě špatný chladič, on mě ten základní, rozumíš? Úplně, jo? Ještě zavřenou bednu, rozumíš? My jsme hráli Divisiona a mu vypnul komp, rozumíš? On říká, Pařane, pomoc! tak jsem mu tam dal noctu, víš? Jo, a od té doby dobrý, jako. Jo, už v pohodě, ale... No, takže to nezvládal ani náhodou, jako. Živí ho, když to stihnem. Živí ho. Jo, už máš, dobře. A bacha, spadne ti, jo? Zase je to daleko. Tam může ti spadnout. Jo? Jo. Tady je truhla nějaká, no, má to se. To já to zkusím otevřít. Bacha, červený je, utíká asi. Máš slabý lano, on ti uteče. Je tam ještě? Já jsem to otevřel. Damn it.
Jo, tam musíš dát, jak kdyby take, jo, jako vzít z toho, jo, kde je tuhle bacha, jo. Tady jednu jsem otevřel a vzal jsem si a v té druhé není nic, protože... Já to lutím. Já jsem tady, já si je lutím. Ne. Asi... Víte si, co chcete, já si tady lutím. No, tak... Utekla mu, bacha. Miro. Tak jsem to vyletil, a ten. Kdyby to bylo na Mírovi, tak spustu. Jo. Utekla mu. Target, kill. Kill, je mrtvá. Jo, vidí, mám ju. Jo, žije. Ve městě přijel do města, spadli mu FPS, karu. Downstairs. And this is yours. Máme. Nevím. Nula 24. Pusty. Já jich potřeboval do kempu, čoče. Jo, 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 právě no.
tam ve městě, ale já vezmu kůžu, víš, to já se portovat nebudu. Ne, to už do kotla. Trojkovi. Jo. Jo. Se projedem aspoň. To budu, je to dobré, jak jde, tak to se mi líbí. Jo. Cyberpunku je to jako pracovaný, rozumíš? Jak to? Jo. Mám haltet. Suroviny chybí, jo. 68%. A mám haltet, musíme zajet pro něco ještě. Však já bych odvezl všecko jako. Ne, já už mám velký vůz koupený. Jo. Takže dáme pár zvířat, ulovíme ten a je to. Nebude. No, však. Za 4 hodiny to máš, no 20 minut, když. Rozumíš. Náš tam maso, já pojedu zít ten úkol, nebo pojedem spolu. Tož má ještě ten, musím pro suroviny. Jo, zatím čus. Gonna be out of supplies before too long. Včera. Včera. No, 700. No. Jo, já zadám ty suroviny. I heard a few folks around here are getting shaken down by some local heads. And since you like to kid yourself, you're a do-gooder these days. I figured maybe you could help them out in exchange for some supplies we need. That way, everyone's happy. Jo.
No? Yeah? Spíš jako... Kdybych to měl hrát sám, rozumíš? To je taky problém. Já ještě ne. Už nezvládám milion věcí, rozumíš, to je těžký. Jo, to je všecko takové právě. Skálu, jo? No, tak jako tam bys... Bylo by to lepší, no. Jeď. A ten cyberpunk, už na to zapomeň, kámo. Jeď, dej tam shift. Se si udělal trojku, ale je to akumický, tak jo, tak to se zaplatí. Ale fakt by si to zahrál jako na nejvyšší kvalitu. Fakt by si to zahrál úplně na háje. Úplně krásný. Jo. Ano, no a teď rozprava. Tam už vidíš ten oheň. Doleva, doleva, trošku doleva. No, mezi, no. Work.
to ne. 4K je prostě bohužel furt. 0,1 zlata. Potřebujeme teďka ještě nějaký matroš. Ale ježiš, tak ty. Právě jsem policajtama to zkouším, jako... Ne, tož to je na deal, jako, ale... Bounty target. Já jsem ho tady našel chudáka na koleji, rozumíš? Jo, jo, mám jet s ním, rozumíš? Rodin nebo kolik. No právě, to je to, jo, že tohle je... Damn it.
Meduza. Isn't always easy, but I'm glad you brought them to face up to things. I got your bounty money here. Dostal zlato nějaký? Deset bobek. Já se dívám na ty vlky a ty mi tam vlezeš.
By mohl taky přijít, a byli jsme 4. No, ale moc se nechce, mu se to moc neten. Co víš tady o tom oslíkovi? Nejde, no, nejde. Co? Ne, nemohli, to už byl problém. To nejde. No. Vidíš to a ten Star Citizen, to je furt beta verze, kupují to lidi a stalo to taky peníze, že to je neuvěřitnější, jako jo. Jo. Supplies are looking healthy right now. No, tož to bych teda nedal, kdyby se jako... tak to si radši koupím za 1000 korun ty goldy a kao toho jako rozum. No já vím, jako jo, tož to je hrůza. Je milion. No, vidíš to. Je to první hra, která to zkusila, rozumíš, jo? A lidi to dajou, rozumíš, jo? Jo, takže... Jako dívej se, když jsi tam milionář, sedíš doma, no tak co, tak si koupíš tady jako, rozumíš, no. Jo. Jo.
Jak se dá přemístit? Máš něco? Střelil jsi něco? Já čumím a nemůžu nic najít. Co tady ta trojka jedna? No, za chvíli pojedem. Když ta mapa je tak strašně obsazená těma úkolami, že se to nemůže ani vyznat. Tam je toho úplně... No. Supplies are good. I'm a happy man. Yeah. Yeah.
No, tohle nechci zkusit. Tož. Já nic nedělám. Víš, že bys tam pohodlí bez rodětko. Počkej, koukáš, kde seš? Tam seš, cílil jsi tam, kde je? Jo, tam, dobře. No, 97 mám. Oni se tady dost zobrazujou, že? Já tam vidím vzadu. Kde máš koně? To dost obnovuje tady, že? Stock for the time being. Yeah. Supplies are looking healthy right now. Yeah.
stocks are looking good. No, 99. Já bych chtěl ten kotlík, ať si můžu uvařit. Na tém ohni to není takový jako no. To se umej, schválně si se umeje. No právě, teďka se umeju, se zvědavej, jestli se to... Ne, že? Už je tohoto jír vařený. Atribut. Já mám třetí můžu. Můžu třetí. Jo. Třetí už mám taky zvolenou. Paint in black. Paint in black. Sharpshooters. No, a teďka tu třetí. A tady... Počkej. Milking. Jo, to je toto. Gun Silver. To si můžu odemknout za $50. Horse stream. Necessary brand. No, právě nějaký úplně... Jo, to se dá přepnout ečkem, jak kdyby, že na srdce, štíty a střelbu. Tak záleží, jakou tu kartu, rozumíš? Jo, ještě bacha na to. Iron look. Jo, kick in the field, life for the fight, right like the win, peak condition. Staminu, ano, staminu. Bye. No, upgrade. A ještě tam je vlastně ten tire, jako se to dá vylepšit, jak kdyby. Ano. Upgrade. A to musím něco stamina, něco musím s tím udělat ještě. Jo, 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 asi říkám, že to nějak nejde. Ty bych právě, no, upgrade, to jsem nevěděl. Upgrade, jo, tady to si je. Jo, back in paint to mám, paint in black mám po druhý. Třetí nemůžu, tire. A tu...
tu shooters zkusím upgradeovat, A jo, tady upgrade, ale za 350 dolarů. Jo. No, tož to je hezký, no. Mě jenom opravdu někdy, no. Focus fire, no. A funguje to samo, nemusím držet pravý kolečko, to funguje samo. No. No, přesně tak. No, máme to tam, vyzkouším to. Jdem to odvíš, takže. Halted mám. Jo, dovařil, ano, správně. 500, 625. Large. Tak, large wagon. Tak. Now, first off, if you stumbled across that latrine situation out back, my sincere apologies. You know, you leave soup out in the sun, you pay the price. Talking of which, I found us a buyer. Now, it'll be a long ride, but they're offering good money. So just keep your eyes out for bandits. No. No, načítá mi to, rozumíš. Tak. Musím někde sjet pěkně. Tak pojď. Pojď. Nasedni, tady dolů pojede, já coufnu. Pojď. No jasný, pojď, pojď, pojď a pojď. A co ty hraješ, podvodníku? Už zás. A jak to je od zítřka? To nebylo pro tebe? A máš to? A tak proč nehraješ s náma? No. Náhodou tady je to dobrý. Tam je tak bylo. No a bude hrát starší redetku, člověče. Aj.
Však potom přijde za náma hrát sem. Spíš ty možnosti, to by tam... Ono de facto nakonec zjistíme to, že ten meč bude rozumnější, protože ty střelba, ty zbraně tam stojí za prd. Jo. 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 No, však právě, jo. Ta katana prostě bude... To si myslím jako, že tohle to jako na tým nevyrovnali dost, jako jo, prostě ty zbraně. A dobíjí se ta dovednost? Dobíjí se tady. Nedají se koupit za to dva koně, že by to jelo rychlejš? Jezdí na motorce a budou bojovat toho mačetou. Jo, jo. Ano. Čekaj autem. Jo, jo, jo. To tam, no. Divisionu je to lepší trochu. Jo, ty si něco koupíš a nevidíš postavu, rozumíš, jo? To je prostě... A... Kde ti přijeli? Miro, jak jsi na to? No já tam musím jít. Jo. Možná Tereska spí, ale já se tam musím podívat. Vilku, počkej.
určitě, no. No na to, ano, na to střední. No a dokázal si přesto, když se hrál Division teďka vlastně, že nesmíš umřít, jako no, teďka jsme hrál, to je prostě... No, je to pěkný terinko. Jo. Sobí gastromeček, mají to pěkný sousedí. Mm. 625. No, jasný, no, tak jako aspoň něco, že? Jako. Tak. San Denis, já si tam musím... Tak. No. Jo, přesně tak. Jo. No, já jsem možná udělal, protože jsem nakopil větší. No, ten jako dost pomáhá, jako já když jsem to viděl u tebe, prostě je to problém, jo. Ne, to jako opravdu, jak si na to jako zvykneš, je to něco jinýho. A řekl, ty tam máš ten od toho MDčka, ne? Nejde to zapnout, jo? Oni to teďka nějak povolili, tu kompatibilitu. Zkoušel jsi to? To je dokonce rezaváč, že ta bouchačka. Nebo taková zašlá dost. A ty, co nepoužívám, tak špinavý nejsou. Já nevím, používám tu na to lovení, tu dlouhou, prostě to používám furt. Tak počkej, a ty kolty. A když si dám katalog. No a pistols, rifles. No právě nad tím přemýšlím, ale... Revolver.
Kde to je, to je v revolverech, nebo? Ne, to je někde jinde. You won't find a better selection of firearms. Akcesory v příslušenství, tak ano, správně, accessories. Druhá stránka. Tady 29. Počkej, k druhou stránku, pravou. Tady jsou 4, jo? Jenomže tam je rank, já nemám, to je 61, rozumíš? Já furt nemůžu. Je tady něco za 10 dolarů. No, dvě. Tři. Tady tři můžu. Počkej, co je dál. A pak už jak kdyby ten, já potřebuji ten opasek s tím pouzdrem, pak to pouzdro si můžu koupit jiný, že? Very good chop suey on the street. Say I sent you. Jenom tu sumku, jenom tohle. A já ti to... Jenom tohle. Že? Jo. Toto můžu. Pak můžu toto. If you're heading anywhere near the no, slums, pak už tady žádný jiný není. No. No. To je tohle. To vypadá furt to stejně. Ježíš, já jsem se chtěl podívat, jak to vypadá. No. Very good chop suey on the street. Say I sent you. Jo, mám to na sobě nebo co? Jo, mám. Já mám toto Navi revolver. Něco jsem tam. Cash Navi revolver, komponent. Grip. To je jenom barva, to jsem neřešil, jo. Tady vlastně toto. Ale až to koupím, So many people don't. Vyjde. 250 nebo tak nějak, já vím, že jsme to... Jo, já jsem ten Navi, a tehdy byl ve slavě. Jo.
Ale slyším, a teď s dítětem vybírám čokoládu z toho, z kalendáře, rozumíš? Prostě já mám mini aktivity. Devítku, paráda. Tak. Jo, já mám akorát pomalejší nabíjení, jo, ty, jo, já si vezmu tohle. Jo. Grip ne, to bylo tohle, tohle. Jo, a tady je co? Jo, vrtání v hlavní, vidíš to? No, je to. No, to je... jinou tu... nic. Jo, to už je styl a náboje. Náboje mám. Ještě tu druhou, já musím zpátky. Jo, a tady... I can see you look after your fireball. To je ten... I have some better quality components if you're looking for the best. Já to musím přepnout, to tu. He, to už tam je, čověče. Jo? Ne? To už tam je, hochu. No to jsem přepínal. Jo? Jo, to už tam je. Jej se. Jo, vidíš? Jo, to už si jak to jednou koupíš, tak to tam máš na oboje. Jo, toto je vlastně... ten. I can see you look after your firearm. I can give you some better options for the sights. A tady toto už jsem koupil asi, no. A mám dvě. Řeknu to tak, zatím se mi toto hraje lepší, aby se mi rozumíš. Been a while. You ain't been seeing another butcher, have you? Seems everyone with ne, a rifle maso, hunt jo, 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 jo. All
been a fair time. Welcome back. Walk around. Take your time. Take a study. Let me know what catches your eye. Hunting and fishing. Rozumíš? Udicu. Návnadu. Gun oil si koupím. Co jako hodinky si můžu koupit? See, you're drawn to that, huh? No, za jedno zlato to víš, že jo. Let me know if you need anything else. No a divil jsem se, co stojí pes jako jo, ten je strašně drahý taky do toho tábora. Stojí 300, 350. To je hruza. Hello there. Tak. Looking for a trim?
Some folks say it's just cutting hair, but maybe they never had a bad cut. Don't wash it for a day or two. Co si kupuje z hodry? You and I will have to go hunt sometime. I think you could keep up. Jo, tady jsou dva revolvery, aha, to kolečko se upravilo.
in business. All right, time for a little lesson on supply and demand. Now, when Group 1, us, has a demand for supplies, and Group 2, them, has said supplies in their possession, how do we rebalance the economy? By robbing them blind, of course. Simple.
Nice work. No, Miro, ty neslyšíš, co? Tam nejseš. Supplies are looking healthy right now. That's top notch. Čekaj, já se s tím můžu sednout. Kde mám stůl?
Just let me know what you need. Anything else, just say the word. Už nepotřebujeme mluvit, je to plný. Slyšet. Já neslyší, co se děje. Jo, mi to s tadyma vypadlo a já si říkám, proč to nemluví. Jseš tam? Jo, šel jsem, že už jsem tady jako. Kotel je plnej, všecko dobrý. No to je jedno, kde jsem. Já už tady mám zase moc. Mám 14. Maso máme plný, takže nemusíme nic lovit. A můžeme jezdit lovit. Jo jo. No, něco se podíváme, no. Ring station. No to taky jako, nemám prachy, rozumíš? Jo, to bych chtěl taky jako, jo, prostě. No. Však tady je to dobrý docela. No, tak já za to nemůžu, no. Nebo oboje. Tady vlci, bachra to. Já akorát čumnu, co si dám na večeru ještě. To štěka to bylo flop, ten koň úplně... Tady dvě hvězdičky, kámo, to bude dost. Ale, no a to je problém. Na obrázku jsou tři lidi, nevím, jestli nebudeme chytat, víš? No, to je, víš co? No, doufám. Zatím dojeď. Jo, jde. Jo. No, mám tady dvě hvězdy, no. Ne, předtím jsme měli jednu. Hmm.
Ne, jo, možná jo, to je ta ženská, je to možný, no. Nevím, já ještě si skáknu ten a za chvilku teda. Tak, seš tady, můžu. Jo, jasně. S maminkou čtou knížku. No, to je ten vůz. Oh, zas. Carmela Montez. Sweet, innocent little Carmela. Looks like butter wouldn't melt in her mouth, but make no mistake, this is one stone-cold killer. Vicious as all hell. And by the time you realize, you'll already be dead. Can't think of an outlaw who's dropped more bodies than Carmela in the past 6 months, and she ain't lost a wink of sleep over it. Got a big bunch of Del Lobos running with her now. Moved them out of New Austin into West Elizabeth, sticking up coaches, robbing, and murdering. Last I heard, they're holed up at Hanging Dog Ranch in Big Valley.
Just watch yourself. Ain't no way she'll come quietly. Baja. No, to je kde? Musíme dávat bacha na toho. No je to jiný. Nebo tady nahoru musím. Tu. Tady jak jsem. Tady je to dřevo. Tady máš toto dřevo. Tam na té věži, tam je. No, jestli bude utíkat, tak já uchytnu, no. No, tak můžem. Kouchačky tady jsou úplně super prostě. Jo, jsou. Pistolou ten a optikou, pokud to je bezvadný. Ne, je to bezvadný jako, ty jsi to ty zbraně neměl, nebo já nevím. Já si myslím, že... Dobrý. Zatím nevylezla, protože červený křížek není, neviděl jsem.
Ne, nic nevidím. Jo, kde? Zatím nevidím babu. Vidím červený kolečka. Teďka vidím. Já jdu od vody. Ale... Někde, že? To je červený něco, ale... Musíme ten vůz sejmout, já jsem tam sejmul v tom voze možná, jo, proto vyběhla. Předtím. Já taky ne. Jo, du. Tam je ten vůz, počkej. Tady jsou červený dvě tečky. A za mnou. Už je tam červené kolečko. Mám brát živou, dobře. Už utíkám. Já utíkám. Jo, mám ji. Ale oběka mě sejmul. Jo, dobrý, už se se oživil, já hodu sejmou, dát na to. Ne, dobrý, buď tam. Jo. Kde je zas? Tak zabij toho chlapa tady. Jo, jdu. Tož co je? Failed. Neumřel. Asi utekla, no. Tak. No nic, tak bude. Zabitá je to. No, tak to mi zkusil ještě jednou. Tak můžem? Jsi na stromě nebo co? Ježíš Maria, neřvi. No. Aha, bezvadný. Thank you.
So. Já tam půjdu, ale tak můžeš, ale oni potom. Já tam jdu už jako, hledám lidi, hledám. My jsou tady u té řeky někde. No, zabiju. Tak ho chytí. Aby po nás nešli, jako. Dobrý, já jdu ten. Kde seš? Já zatím budu střílet, co tady přichází. Jo, jo, já jsem taky ujížděl, no.
To je hromada. Aha, oni jsou v tom baráku zalezli a oni prostě nevylezou. Ano, ano, ano. Ano, přesně tak. Tam nějak prostě zapastění. Nech ten kulomet, tak to tady. Jo. Throw him in the cell downstairs and we'll get to settling up. Go on. Payment's here. Jsem zvědavý, kolik z toho zase bude. To babek 0,16. No, vidíš to, jo, prostě. Třeba to potom skáče víc, no. Tak. A on to hraje hodně. A už on přijde, když ten, ale... Co potřebuješ? Jedem. Já už jsem pustil. Co říkám? No jasný. Ano, že máš skoro tři čtvrtě. No. Pojď jezdit. Jasně. Jo.
Na to se chystá. Takový brzdy. A pak přijdeš rád, že? Ne, není, tož jsme, když jsme už to hráli, no. Já zatím nevidím nic. Možná tady bude jenom jedno. Z začátku. Však právě. Tady, jo, už to počkej. Jo, tak to musím obejít asi. To je dobrý. Zachránil jsi je? Já jo. Tam jedno a druhé je tady. Ko věznici. Kam zík ty trlo? Tak tady u mě to není, člověče. Tě u těch zvězení. Slyším to. Tady je. Jedničkovej. A to je co jako? A co to je za hru? Jak se to jmenuje? Layout?
nechal tě tam, nechal tě tam. Nechal tě tam. Hej, už to mám, už to mám. Oni jde na skalách, nebo co tam nahoře. Tak já už, jeď koníku. Už jsem tady. Už jsem tady. Target position wagon. Tady někde bude blízko ten wagon. Strong stomach, bounty hunter. Ugh, I wouldn't touch this turd. That's your due. No, tak my se to trošku naučili. Jo, jo. 16, vidíš to, za chvíli budu mít. Tak. Tady je cestník, já zrovna budu cestovat. Kam mám cestovat? Který vyberem? To je v každém městě, že? Blackwater, tam to je. Tak zmizíme, zmizíme úplně nikde. Anesburg. Jo, Anesburg, jedem. Tak jedem. Anesburg. Anesburg 8, dobrý. Si asi půjdu vařit kafe, než tam docestuju. Tam v klidu pojez, kámo. Jo, jo, to slyším. Jasný, jasný.
ještě 2 hodinky. Ma'am, hoping to see you here again.